Vítám vás u dnešního videa. Tohle je Jerry, můj nový kámoš. Doufám, že jste ready na dnešní vlog. Začínáme být relativně v obložení. Ty makora jeden. Jo. Hej, a teď mi je to ujebal. Go, berit. Nemáme peníze, nemáme kde bydlet. Ano? Je klíč od chatky. Je. Je key, no key. A nevím, kde je klíč od chatky. Je tu key here. Aha, je. Key here. Oh, yeah. Yeah. Like this. Like this. Indonésie. Země, kde tě jebou, všichni se nakonec smějete. Jsi nervózní? Ne, proč? Ne, takže my jsme teďka bydleli posledních 14 dnů v takovém jako přechodném ubytku. Ubytování jsou na internetu strašně drahý, takže jsme si řekli, že přijedeme sem, protože jsme tady se Zdendou, který už tady byl třikrát, a že tady začneme objíždět vily a podíváme se, kde co jak je. A tady to bylo pohoda, já vám to ukážu aspoň trošku ještě. Tady byly takové chatky, my jsme měli takový bazének. Bylo to super, byla to pohodička, ale jako člověk tady nemá úplně komfort, takže jsme hledali něco lepšího a něco lepšího jsme našli a teď jsme konečně po 14 dnech na cestu vlastně tam, takže jsme zbalili, odrbali nás a jedeme dál. Let's go, Zdendo, jsi ready? Jsi nějaký povědomej, kámo. A tebe už jsem někde viděl. Jsem tě někde viděl, nenatáčel jsi někde? Jdem. Tady je takový vytrbaný pravidlo, že prostě, když jedete na motorce, tak musíte mít roušku. Stačí, když máte nasazenou jako takhle tady. Ale když ne, tak vás chytnou a dají vám poměrně masnou pokutu. A my na to furt zapomínáme. Jedeme ještě vybrat, ne? Podle mě se nemohli vybrat lepší vilu. Okay. Víte, co tady máme? Go! After 1 million. You can say bye or have a good day in Indonesian. Selamat. Selamat jalan. Selamat jalan. Selamat jalan. Selamat jalan. Tak jo. Yeah. Okej, okay, právě jsem byl ovan. Miláčku, nemáš krmit zvířata? I think we should repeat the animal stuff one more time. No feeding, no cats, no dogs. A já jsem nic nepodepisovala, každopádně. To je otravný. Já si mám prdel. Takže, už jste zase viděli, ne? Trošku, jo. 3, 2, 1. Ty nějaký cool b-roll. Ženská tady říká, hlavně tady nedějte žádný bordel, nepouštějte zvířata. Říkám, jo, když přijde kočka, takhle ji chytnu a zahodím. Náramek taky, co jsem koupil, vydrbaný na pláži, zase mě odrbali. Odletěl 200 metrů, tyhle rozpreskly se ty korálky do bazénu, všude a oni jenom. Vítejte v naší vile, která je na další měsíc a 11 dnů naše. Trošku jsme to přehnali, ale my jsme tady procházeli různé vily a většina z nich vypadala krásně na obrázku, ale v reálu prostě byly špinavý, byly plesnivý, protože tady je hrozná vlhkost. A ten cenový rozdíl už nebyl takový. No, a ten cenový rozdíl jako byl takový. Že to tady úplně neznám, nicméně takový nějaký základ. Tady je taková velká velký společný prostor, bazén, palma, tady nevím, jestli je fejková nebo ne. Tady se bude pracovat, hádám asi. Tady máme nádhernou kuchyni, kde nikdo nebude vařit, ale je krásná. Co? Já tady budu vařit. Tak Štěpánka nám teďka představí svůj druhý domov, a.k.a. kuchyň. Jak je to ten TikTok? When you buy something to your kitchen. And it doesn't work. On si se mě dělá pořád srandu, že nevařil. Ale. Ale. Ale já opravdu nevařím. My máme americkou lednici. Krásně, podívejte, jak je zásobená. My jsme u Ketuta si koupili nějaké jídlo, tím, že jsme tam šerovali tu lednici. Strašně se jak je otevřená ta lednice. Ještě s někým jiným, tak jsme nikdy nevěděli, který chleba je koho. Takže jsme si žrali chudákovi. A nic se tam nevešlo, absolutně nic. A bydleli jsme, no my jsme tam přijeli první den a Ketut, toho jste věděli teďka, tak jsem říká, hey, there is one more guy, there is one more people in first cabin. Říkáme, jo, kdo to je? Kamil. Říkáme, to není možný, že by to vyleze Kamila. Čus. Ty krávo. Máme tady 4 pokoje, ještě jsme nevybrali, kde budeme kdo. Já bych to odemkl klidně nejdřív. Já jsem to odemkla. Oni tady mají všechno naopak. Tak jsi na druhém konci zeta, to je logicky, že tady ještě pokoj number one. Ty krávo. My jsme to tady ještě nevěděli, protože tady byla prohlídka, byly tady hosti. Nějaká Rusanda, když jsme odcházeli, tak říká: Excuse me guys, we are still living here. Can you please discuss this outside? This is really inappropriate. A dvouký ruler, okay, snake. Já jsem vybrala pokoj, kdo je panu. Ty vole. My jsme tady objeli 16 vil a některý byly i hezký. Štěpánka vždycky vyšla ven a my všichni. Jo, tak jako poměrce na výkon, dobrý. Záběr na Štěpánku. Říkám, co je? Tam není vana. Okej, jdeme nahoru, jdeme se pojít nahoru. A ještě k té ceně. Tahle ta vila, když není covid,
tak údajně se pronajímá za $400 na noc, což vychází, teď jsem se koukal, 9200 korun na noc, což je absolutně prostě astronomická částka, ale jako rozumím tomu, protože fakt jako je dost velká, je krásně postavená a tak dále. Nicméně, díky tomu, že je covid, tak ta cena je podstatně přijatelnější, takže za měsíc nás to vychází asi přibližně tak, jak kdybychom platili dva nějaký větší byty v Praze. Ne, nejlepší. Musíš mluvit na hlas, Myško, ty šeptáš. Sarám na to. Nejdřív vám ukážu ten Johnnyho pokoj. Počkej, ty si už vybrala mě pokoj, jakože. No, tak ty máš tento. A víš, že jako Zenda se za to taky platí, že možná bych si chtěl vybrat taky. Ale Zenda má rovnou přístup do bazénu. A proč se zrovna hádáš, že Zenda chce mít přístup do bazénu? Zendo! Zendo, chceš mít přístup do bazénu? Přístup do bazénu! Tady je pokoj, který bude být tvůj, anebo Johnnyho. Záleží, jestli... Počkej, teď to bude prdel. Zendo, pěkně se rozhodní. Koho tu bude, hej? Je tam vana. Element číslo jedna. Ale máš to já zapnu mikrofon, jo? Je tvůj výraz. Nej, já zapnu mikrofon, jo? No a teď vám ukážu náš pokoj. Tada. No. To je zrcadlo nebo to tak velký? Tak tady můžu spat s váma? Tady když můžu spat já, to není problém. Absolutně není problém. Tak a tady vidíte hlavní element celého zájezdu na Bali. Jistě neuvidím se v té vaně koupat minimálně třikrát denně. Když ležíš ve vaně a můžeš se koukat tam. A mi se mi to líbí docela. Je taky, jo. Tady by to šlo. Uděláme to jednoduše, jo? Hodíme teď mincov. Se bude hlasovat o pokoje, každý může hlasovat za svůj pokoj, jo? No. Takže, kdo chce bydlet tady? No ale my jsme dva. Počkej, my jsme těž dva. Hledá se editor, jestli máte... A já budu dole. Já budu skákat hned do bazénu. A já taky budu skákat hned za tebou. Ale z vrchu. No, no. Myslím, že jo. Děje se něco neskutečného. Je to hodinka a čtvrt. Štěpánka bude připravená na to odjet. Ale jsme udí, že v jednu je čtvrt na tři. Musíme udělat brutální potlesk. Že ona řekla jdu teď, takže podle mě ještě jak čtvrt hodinky máme upřít. Baby, nejdlo to máš ještě. To je neskutečné. A teraz? To tam mě můžeš dát do toho. A to přesně bude, a to tam mě můžeš dát. Teď hodinka a půl nový rekord balijský. Slavíme. Teď musíme pohnout. Jmenuje se to tady Monkey Forest, jsme tady, já vůbec nevím kde, jeli jsme se asi 40 minut, ale jsou tady volně pobíhající opice. Moment. Zavostřila tu opice. Zkus, ale to je nejvíc nebezpečná opice. Ty krávo. Ty krávo, to je vyžraná. Vulk, nech co na ní šaháš. Mám nervy na ně už. Nejde je moje kávo. Začínáme být relativně v obložení. Ty makore jeden. Jau. Tak, já jsem Honza, jsem z Prahy. Hej, a teď mi něco ujebal. Kom, bere tu. To největší zmrdi. Jsou takový kvěl. Jsou tak vychcaný. Zdraví. Jau. Kokos. To vypadá, jak kdyby šel 4 kola z... Chabíbem. Jako akcia, vyberáme orechy. Hele, už ho tady. Tady ještě, na. Okay. Tyba, teď tady začíná hrota, ty vole. No a už jsou tady, kámo, nemluv a rozdělávej to, prosím. Kámo, a už se to stáje, boss. Jde goriva, boss. Co má, kam má. No, dobrá. Kámo, ale čumek jsou tady všude okolo mě, já nemůžu dostat ten vytrpaný plastý kapsy. Já už svým dom. Zendo. Ne! Ne, nehaš mi to nikam. Zendo, máš tam jeden na batohu. Ne! Máš! Údajně je tady 700 opic. Je to rozdělené na 3 rodiny, kde každá má svýho bose. A žijou tady tak nějak jako pospolu. Furt se perou. Kámo, má obrovský koule. Čum. A Zenda je tady trochu postraný. On zjí kudem jak motorkám. Zendo, mě se... Počkej.
Tak co se stalo, Zendo? No když jsme tady byli 2.19, no. Tak oni jako na nás útočili a... Jak? Ty vole, jak kamu? Nedělej. A co se stalo? Co se stalo? Ne, každý druhý Čech má historku, že se něco stalo, že ho pokousali nebo něco. No. A oni fakt jako úplně za náma utíkali a syčeli na nás. Já se tady necítím komfortně. A to je velmi už... Takhle Moravák řekne, piči, padáme odsud. Já už bych docela jako šel. Ten do. Ne, kamo. To se nesmíš dělat. Ne, ty vole. Máš prak. Prak není silnější než oříšek na batohu. Tam dál. Podívejte se, jak je úplně rozkrábaná. Jo, tady mám škrábané. Ty krá. Tady mě úplně chytil a držel se a nechtěl mě pustit. No. Obličej mám, tady mám, jsem měla krev někde. Ale tady, parchanti, věděla se, jak ti utočili na kozy? No, tady mám škrábané. Tu škrábaný. Jo, baby, já jsem nenatáčel, ještě jednou, prosím. Je to fakt. Jo.